Ahoj, školkáčci! Vítejte v naší vaší kouzelné školce! Já vás zdravím, já! Ahoj, holčičky a kluci! Ne, Filipek tentokrát neupozorňuje na sebe, ale zdraví vás. No vážně, já, tak se totiž japonsky řekne ahoj. A my dnes do Japonska vyrážíme. Jo, a v Japonsku se prý nosí tohle oblečení, co máme na sobě. Kikomo, vypadá trochu jako pyžamo, ale v Japonsku ho prý mají doma všichni. Ano, je to tradiční japonský oděv, akorát se mu tedy neříká kikomo, ale kimono. Zkuste si to všichni říct. Kimono. Výborně. A já jsem ještě k tomu tradičně japonsky namalovaná. Jo, a za jak dlouho tam budeme, Lucko? No, chvilku to trvat bude. Japonsko je totiž od nás dost daleko. Leží až tady, v tichém oceánu. A je to země, která se skládá ze 4 velkých ostrovů. Hokkaido, Honšu, Shikoku, Kyushu a okolo je ještě spousta malých ostrůvků. Honšu, Kyushu, Hokkaido, Shikoku. To jsou ale legrační názvy, to si budu pamatovat. Honču, je Lucko, co to tu je za kolečko? Jo, ty myslíš tohle? Tak tohle celé je japonská vlajka a uprostřed to červené kolečko představuje slunce. Japonsku se totiž říká země vycházejícího slunce. Jo, takže sluníčko vstává každý den v Japonsku? Tak rychle do Japonska! Že to bude až tak rychle, to jsem si teda nemyslel, jupí! Taky svištíme nejrychlejším japonským vlakem, kterému se říká Shinkansen, do Tokia! Tyjo, tady je víc lidí a mrakodrápů než v Americe. Jo, ale tamhle to není mrakodráp. Co to je za domeček, Lucko? Tenhle domeček je císařský palác Kyoto. V Japonsku totiž není ani král, ani prezident, ale císař. Císař? Tak toho znám jenom z pohádek. No, a teď poznáš ještě něco. Tokijský nebeský strom. Tak se totiž říká téhle věži, která je v celém Japonsku nejvyšší. To je výška. Proti ní jsou tyhle stromy úplný pidi stromečky. To jsou sakury, japonské třešně. Krásně růžově kvetou a jsou pro Japonsko typické. A jak voní. Cítíte to, školkáčci? Necítíte? Ale pohádku teď uvidíte. Ninja, jsem ninja, Honšu, Kyushu, Hokkaido. Klid, ninjo, ale víš ty vůbec, kdo to ten ninja byl? No, tak určitě, to byl ninja, byl prostě ninja. Ninja byl japonský špion a ninjové mají dokonce v Japonsku vlastní muzeum. Vážně, tak to já musím jít rychle něco špionovat. Lucko, já jsem vyšpionoval velikananánskou sochu pejska, pojď se podívat. No ty jsi ale úžasný ninja. Přesně tuhle sochu jsem vám chtěla ukázat, ale nemohla jsem ji v tom velikananánském Tokiu najít. Aha! Navíc tady jsme u nejrušnějšího nádraží ve městě. A sem právě chodil tenhle ten pejsek vyhlížet svého páníčka ještě dlouho potom, co mu umřel. A jak se jmenoval ten pejsek? Jmenoval se Hachiko. Japonci si ho moc považují. Stal se pro ně takovým národním hrdinou. A co je tohle? To je origami, japonská skládačka z papíru. A tohle je jeřáb. Prý, když složíš 1000 takových jeřábů, splní se ti přání. 1000? No tak to je strašlivácky moc. Ale nám už se přání stejně plní. A je to pohádka. Školkáčci, jestli máte rádi čaj, tak jste skoro Japonci. Čaj se tady prý pije skoro pořád. Ano, dokonce se dělají čajové obřady, u kterých se sedí takhle po Japonsku. A co rádi baští Japonci, Lucko? Sushi. To mnozí z vás znají a některým dokonce chutná. Japonci zkrátka milují rýži a jedí ji svým speciálním příborem, hůlkami.
Můžete to taky zkusit. Školkáčci, tak to mi pak dejte vědět, jak vám to šlo. Mně to totiž vůbec nešlo. Za to prohlížení obrázku mi jde přímo fanfárovsky. Zvlášť těch z naší poslední cesty po Islandu. Sumo! Pink! A co vás na Islandu zaujalo nejvíc? Třeba tenhle ten gejzír od Kuby Pšurného z Valašských Klobouk. Jo, pozor, Lucko, ať se nespálíš. A máš pravdu, je tam horká voda, ale Kuba nám poslal i tohle ptáčka, papuchalka a sopku. Teda, Kubo, ty jsi malý. No, a pozor, Linda malá nakreslila svůj gejzír. Jsou tam i její rodiče. Děkujem. No a tohle je obrázek od Lukáška Kozla a je to nejvyšší hora na Islandu. Je, a těch ptáčků. Ano, a Luky nakreslil i tenhle kostel v hlavním městě, takový ten vysoký. Jo, vypadá jak raketa do nebíčka. Ano, a jdeme losovat, Filipku? Jo, jo, kdo dostane atlas, Lucko? Atlas světa získává za tuhle islandskou horu se skřídky Táda Hošek z Prahy. Gratulujem a já už se moc těším na obrázky z Japonska a na zprávy, jak vám šlo jít s hůlkama. Ale ještě než začnete malovat, musíme splnit jeden slib. Minule jsme totiž tady měli písničkovou hádanku. Měli jste nám nakreslit zvířátka z písničky o zoologické zahradě. Alespoň tři z nich. A zpívalo se v nich o slonovi, hrochovi, želvě a medvídkovi. A vy jste nám poslali spoustu krásných obrázků. Třeba Madlenka Bardová z Prahy. Je sloni, ty mám rád, ty mají taky takový plachťáky jako já. No vidíš, nebo tohle je obrázek od Frantíka Bardy. Děkujem, Franto. Je, a tady to je nějaké krásné leporelo od Jonáše Ruty z Brna, takhle. To je krásné. To je úplná knížka, viď, Lucko? Obrázková knížka plná zvířátek. A tenhle obrázek nám nakreslili dvojčata Jeníček a Adélka Kajzarovi z Bochova. Nádhera. A tohle je obrázek od Natálky Bauerové. Teda ty jsi šikovná, Natálko. A Gábinka Šťastná z Mnichova Hradiště a její obrázek. A na zvířátka se směje sluníčko. A tenhle další je od Verunky Velklové z Dolního Újezda. Jo, Lucko, ano. A dneska my máme dokonce tři knížky pro školkáčky. A to je pravda. A my jsme právě slíbili, že tři z vás vylosujeme a těm tu knížku pošleme. Tak jdeme na to, Filipku? Jdeme na to, jubí! Ano, jdeme na to. Prvním šťastlivcem se stává Emička Kazderová z Ostravy. Juhu! Druhým výhercem je Filip Endrle z Havlíčkova Brodu. Jubíčko! A třetí školkáček? Třetí školkáček bude Vicky Bláhová z Prahy 2. Blahopřejem, Vicky! Děkujeme a mějte se fanfárově!